Takže nazdar lidi, já vás vítám u dalšího Let's Play a tento Let's Play je ze hry Euro Truck Simulator 2 z morované série. Minule jsme tu měli zakázku, kde jsme tedy dojeli do Špicberku a potom jsme vyrazili na dlouhou cestu směrem do Chorvatska. Jenomže potom se podělala celá hra po tom timelapsu, co jsem natočil, takže tam máte jenom celou Skandinávii. A teďka jsem si tedy rozhodl, že jsem vzal novou zakázku, jak tady vidíte, se Subotici. Ze Srbska do Aberdeenu ve Velké Británii. Myslím, že za to natočit by stálo tohle takhle. Takhle karavanky a potom by se si mohli dát nějakou pauzu tady v Německu od natáčení. Třeba bychom to natočili tady v Holandsku a třeba tady ten kus v Anglii. Dobře, tak my tady vyrazíme. Podíváme se, jak to vypadá v Project Balkans. Tak jo, vyrazíme. Budu se snažit jezdit slušně podle rychlostních limitů a podle všech předpisů. Tam se vejdu, jenom jen abych nestal na kolik, že jo? Asi jo. A dobrý, stejně znamená, tak jeď. Hlavní, co jsem vám tady chtěl tedy ukázat, je to Srbsko, Chorvatsko a Slovinsko, jak tady vypadá. Zbytek třeba si necháme zase někdy, že ho natočíme zase někdy jindy. Takže co nás čeká? Hraniční přechody Bajakovo a Macely, kde se možná bude stát. Záleží na to, v kolik hodin tam přijedeme. A mám takovou obavu, že na něco bychom měli přijet ve Špičce. Tak uvidíme. Jak mi spadla ta hra, tak se mi vymazal i celá modifikace kamionu, takže jsem si ho musel koupit znova, celý jsem ho musel znova celý upravit, tak jak byl předtím, aby byl co nejpodobnější. Ale něco se úplně nepovedlo, úplně přesně udělat. Amo, nevýjíždí mi tam. Já nemám kam uhnout. Tak a my teď jedeme směrem na jich. Jedeme na Nový Sad, jedeme. Každopádně nám to je docela houstný provoz. Tak jede 9 ráno v pátek, no tak to je jasný.
A ještě je tady mítnice. Super. Jak to tady funguje? To není co? Jo, a tady už končí dálnice. Aha. No jo, on tam není Bělehrad, že jo, ještě. Tak to asi jo. Co je? Tady jako neviditelná zeď, jo. Aha. Ne. Teď je tam zelená. Snad to není rozbitý tady nějak. Co se snad děláš sem? Tady taky, jo. Co teď budu dělat jako? To se zase něco povedlo. Kámo, couvni mi. To je potřebu ještě. Jeď, ty tam můžeš. Tebe tam asi pustí. Já asi musím tudy. Pacha, teďka jestli tady je nějaký něco. To tam tady jo. Aha. No super. Dobře. Tamhle nás už na ten úsek dálnice nepustili. Nemusíme tady. Tady jdeme taky doleva. Tady je semafor, ale ten je tady bohužel nepochopitelná chyba, že jsou otočený. Tady si prostě počkáme, až to auto před náma pojede. Jo, ve zpětném zrcátku vidíme, že jsme měli zelenou. Thank you.
Tak asi teď budeme poflakovat po vesničkách. Tady vede hlavní vrak. Tady byl to pravá. Za chvilku se blížíme na dálnici zase. Ty ono, tak tady mají teda tempo. A. Taky jsi mohl trochu najet doleva, aby tě mohli lidi obět. Ty budem zase stát na další červenou. To nechceš, tak já taky nechci. Sorry, a díky. No vidíš, já to umíš vytopit. Já tě nepouštěl, já ti děkoval. Já můžu na tebe mávnout, tak ti na tebe bliknu. Tak jo, směr záře. Tak jo, uvidíme, jak to bude vypadat u hranic. To je ten shit, co je tam napsaný. Ta tady mají super dlouhý připojovák.
Tamhle je míto. No asi by tady nic být teďka nemuselo. Uvidíme, jak to bude vypadat u Macelie. Tak uvývaš nebo neuvývaš, ty? Čau. A jsme v Chorvatsku slavnostně. Kolik pak to máme do Záhřebu? 266. OK. Tyhle spolu manévr. Fajn. Kdyby se zase se rozjíždělo 100 let, tak já tě tady vezmu. Připojovacím pruhem. Tě nutí k tomu, že jedeš pomalej se škanovny. Já. Sorry. Jako nevím, proč jsi jel pomalejc, než tady jezdí kamiony. Tady je odbočka směrem na Bosnu. Ale to je myslím ještě...
No, ta je ještě zavřená. Kolik to je do Záhřebu? 192. Tady asi někdo špatně najel, že jo? Jak se tihle ti dva budou dlouho předjíždět. To mě fakt zajímá. Co je? Kurňa. Ale ono tak hoši. Všechny nás zdržujete. Já tam tu frontu za náma, to se si nějak hodit. No, to je výborný. Taky bych vás rád předjel. A netrvalo by mi to tak dlouho.
Tak a už pojď. Nepředjíždí ho dál. Jsi fakt blbec. A ten druhej taky. Fakt nemožné. Na další takovej. Za co? Ale dobrý. Tyhle ty jsou dobrý. A on mu tam zase věl. Tak a tady asi sjíždíme do města. Myslím jako do Záhřebu. Takhle jsme v Záhřebu, tady to bude ta hra trochu špatně optimalizovaná. Tady hrozí nějaký lagy. Zala nás. No, načasoval si to hezky. Ty vám to lítá. Sorry. Jsou vlastně nějaký pouliční závody. Naši. Tak jo, my pojedeme na Karlovac. Směrem na Maribor teďka pojedeme. Přes ten Záhřeb jsme si to docela zkrátili. O GP Macele, tam jedeme.
Ale nikdo, tam by nikdo nemusel být. Tam možná nikdo nebude. Se možná mýlil o tom, že tam nikdo nebude. Někdo tady bude. Záleží na tom, jak moc. Sorry. Není to tak hrozný. Zase tak hrozný to není. Tak jo, čau Chorvatsko. A jsme ve Slovensku. Proti nám taky docela fronta. Čau. Dobrá, proti směru. No, to je taky fronta, tyjo. Už. Práci kamiony. A to ty ho mrkneme, jak to tam vypadá, jako v tom pečinu. A ty se dostavíme. Tyjo, ty tady budou stát tak dlouho. Tady tady se Duškově maceli. Celé Gruškovi. Tak hodně zábavy přeju. A já letím dál. Sorry. Hradec Grás. Ona se bere přes centrum Mariboru, nebo ne? Bere, no. To kašlu. To znamená vedle.
Předjedeme ho. Zatím to nějak nejde. Tam to letí. O tobě to jede. Stop. Přede mě. Tady jsou ještě hranice s Rakouskem. Já bych to tady už odstavil. Dneska už musíme končit. Tak jo? To co tady vedle mě stojí? Poští americký kamion. No to ne, ne. No, tak já tam hodím. Pánek, probudíme se v dešti. V noci. Já se s vámi tady pro dnešek rozloučím. Pokud se vám video líbilo, můžete dát like, můžete dát odběr. Pokud mě chcete podpořit, můžete video sdílet. A já se s vámi tady už pro dnešek loučím. Tak nazdar!